Jsme na 4. ročníku Rally New Energy z Český Krumlov. Velkou flotilu aut jsem vysílá i Seat Česká republika. Já se zeptám Aleše Nováka ze Seatu, kolik aut jsem vysílá? Vysíláme sem celkově 10 posádek, složených jak ze zástupců Seat Česká republika, tak i z dealerské sítě Seat. O jaké vozy se jedná? Které vozy se budou účastnit té soutěže? Konkrétně se jedná o vozy Leon ve specifikaci ST nebo pětidveřovém provedení a všechny vozy tak, aby splňovaly možnost účastnit se této soutěže, tak mají pohon na stlačený zemní plyn. Letošního podniku Rally Český Krumlov a vložené Rally New Energies se účastní vozy Leon TGI, což je specifikace, která umožňuje pohon jak na klasické palivo, benzín a stlačený zemní plyn. Tento vůz se vyznačuje výkonem 81 kW, což je 110 koní. Vůz je vybaven nádržemi na stlačený zemní plyn a nádrží klasickou. V případě zemního plynu se jedná o 15 kg a u klasické nádrže o 50 litrů, což nám umožňuje s tímto vozem udělat celkový nájezd více jak 1300 km a v samotném provozu na zemní plyn je to nějakých, řekněme, 380 km. Vůz samozřejmě se vyznačuje velice nízkou spotřebou a zároveň možností jízdy na obě zmíněná paliva. Vůz, který se účastní letošní rally, vyhrál i loňský ročník a posádka ve stejném složení letos obhajuje. Seat Česká republika nabízí i vůz MI, který je určen spíše pro městský provoz, který též umožňuje provoz na zemní plyn. Aleši, vy jste se tahle rally účastnili i v předchozích ročnících, s jakými výsledky a jaké výsledky očekáváte letos? Tak loňský ročník byl pro nás nadmíru úspěšný, protože celkově se Seat umístil na prvním místě. Letošní rok určitě je pro nás velkou výzvou a pevně věříme, že nejenom, že obhájíme celkové vítězství, ale že se nám podaří umístit se všemi posádkami, pokud možno mezi první desítku. Máme tu vítěze letošního ročníku Rally New Energy z Český Krumlov. Chlapi, gratuluju vám k vítězství. Děkujem. A chci se zeptat, jaký byl letošní ročník, jak se vám jelo?
No bylo to pěkný, jako minulý rok, akorát to počasí nás trošičku pozlobilo tentokrát. Jak se vám jezdí s Leonem a jaký klíč vlastně vám se podařilo obhájit loňský vítězství? Jaký klíč vede k tomuhle úspěchu? Tak s Leonem se jezdí perfektně, auto prostě poslouchá na slovo i ve všech zkouškách a klíčem k úspěchu byl tentokrát první den, ten druhý den vlastně už jsme to jenom jakoby udržovali. Aleši, jsme v cíli závodu, jak se ti letošní soutěž líbila a jak se ti jelo? Letošní soutěž byla pro mě nebo pro nás super, užili jsme si to nadmíru a myslím si, že i v porovnání s loňským rokem jsme se výrazně zlepšili. Vy jste vyslali do soutěže velkou flotilu Leonů, jak hodnotíš výsledky vašich aut? Výsledky našich aut hodnotím velice pozitivně. Musím říct, že do první desítky se umístilo nemálo aut z deseti. Každopádně všichni bojovali za značku Seat a já všem za to děkuju. Franto, jak tobě se líbila soutěž jako profesionálovi v téhle disciplíně a jak hodnotíš Aleše jako řidiče tvý posádky? Soutěž se mi líbila hodně, zajímavý testy, byly hodně pestrý, pokaždý se dělo něco jiného, to oceňuju. Ale s Alešem jsme se už během dneška velmi dobře sladili, takže to jako celkový výsledek svědčí o tom, že se to povedlo. A jak příští rok, chlapi, vyrážíte znova, jaký jsou ambice? Já bych určitě rád a já si myslím, že už se pomalu stáváme tradicí New Energy Rally a Seat určitě dokazuje, že na to má, tak proč bychom tady nebyli příští rok?